Vitály jsou hlavním tématem především posledních dvou dílů série o Harrym Potterovi. Ostatně nám jejich název a funkce není představena dříve, ale je jasné, že ovlivnili celý příběh a život hlavního protagonisty, no vlastně všech postav příběhu. Lord Voldemort zasvětil svůj život snaze získat nesmrtelnost a toho chtěl docílit právě pomocí Vitálů. Jak jistě víte, nakonec mu to nepomohlo a přesto, že toužil po věčném životě, nakonec zemřel v mladším věku než drtivá většina kouzelníků. Ti se běžně dožívají okolo 100 let, ale často i výrazně více, jak tomu bylo třeba v případě Armanda Dippeta, který podle některých zdrojů žil dokonce snad až 400 let. A to prosím pěkně neměl kámen mudrců Nikolase Flamela, možná ale dostal nějakou lahvičku s lektvarem života. Pán zla ale starobylou černou magii Vitálu pochopitelně nevymyslel. Informace o nich dohledal v knihách, které později byly vyřazeny ze školní knihovny v Bradavicích. Další důležité podrobnosti a především jeho názor na věc získal od Horácia Křiklana. Nic takového by ale zjistit nemohl nebýt jednoho muže. O němž se můžeme dočíst na Pottermore, Wizarding World, ale také na kartičkách z čokoládových žabek. Milí Potterheadi a fanoušci světa čar a kouzel, dnešní Potterova hodinka bude věnována vynálezci Vitálu, řeckému kouzelníkovi Herpovi. Jak už jsem říkal, informace, které zpracovávám do tohoto videa, pocházejí čistě z doprovodných zdrojů a v původní sérii o Harrym Potterovi se o tomto kouzelníkovi nic nedočteme. Herpo, přezdívaný jako smrdutý či prohnilý, byl řecký kouzelník, který se věnoval především černé magii. Tím celkově proslul a díky tomu se objevil i na kartičkách z čokoládových žabek. Je mu přisuzováno mnoho pokusů s černou magií. Proslýchá se, že je autorem hned několika kladeb z nejčernější magie, ovšem nikde nejsou přímo jmenovány ani konkretizovány, takže si pod tím můžeme představit hned několik různých odvětví. Můžeme třeba spekulovat, jestli není autorem jedné ze tří nepromíjených kleteb, ale tyhle úvahy už jsou hodně na tenkém ledě. O některých jeho úspěších už jsou ale zdroje přeci jen konkrétnější. Jde o jednoho z nejstarších kouzelníků, ne-li vůbec nejstaršího, u kterého je potvrzeno, že měl takzvaně hadí jazyk. Jak jste jistě pochopili, a určitě si to pamatujete z příběhu, dokázal mluvit s hady, které tím pádem mohl ovládat a využít je ke svým zájmům. Dokonce měl jednoho ze svých mazlíčků používat místo vycházkové hole, nebo ho měl případně na ní alespoň nosit, to záleží na tom, který obrázek s herpem si vyberete, protože třeba na jedné kartičce z čokoládových žabek takto využívá přímo hada, jinde je had ovinut kolem dřevěné hole. Jeho schopnost mluvit s těmito zvířaty ho zřejmě samotného velmi fascinovala. Nakonec se totiž dokázal proslavit hlavně tím, že vytvořil jednoho z největších hadů na světě a jednoho z nejnebezpečnějších tvorů vůbec – baziliška. Není jisté, jak k tomu zjištění došel, ale podařilo se mu tohoto nebezpečného tvora stvořit, když slepičí vejce nechal vysedět ropuchou. Z vejce se tak vylíhnul had, který později dorostl obrovských rozměrů, měl jedové zuby, které byly sami o sobě smrtící, k tomu ale obsahovali zmíněný jed, který byl natolik silný, že postiženého zabil do několika vteřin. Baziliškovou největší zbraní jsou ale rozhodně žluté pronikavé oči, stačí do nich přímo pohlédnout a na místě zemřete. Jejich moc je tak silná, že i při pohledu přes odraz v zrcadle či ve vodní hladině na vás zanechají kletbu. Ta způsobí, že skameníte a zachrání vás pouze mocný odvar z mandragory. Možná vás napadlo, jak je možné, že Herpa nezabil baziliškův pohled, jeho jedové zuby, nebo prostě, že neměl s hadem nějaké větší problémy. Je možné, že jako první stvořitel byl vůči jeho efektům imunní? Rozhodně v jejich soužití ale musel hrát roli hadí jazyk. Není jasné, jak dlouho baziliška měl a do jaké míry ho byl schopný ovládat, já ale předpokládám, že s ním byl podobně propojen jako Tom Riddle s baziliškem Salazara z Miozela a tedy jej poslouchal na slovo. Je však drobnou ironií, že Herpo svým stvořením baziliška přinesl i možnost, jak zničit jeden z jeho dalších vynálezů. Vitál. Ten je totiž možnost zničit pomocí jedu baziliška, který má silné ničivé schopnosti a jak jsme si řekli, dokáže člověka usmrtit velmi rychle. Z toho, co jsem teď řekl, jste ale jistě pochopili, že Herpo, kromě jednoho z nejnebezpečnějších tvorů na světě, vytvořil i jednu z nejčernějších magií vůbec. Opět nemáme nikde uvedeny konkrétní podrobnosti, jak se Herpovi podařilo oddělit část své duše a ukrýt do předmětu. Ano, samozřejmě to bylo pomocí vraždy, dokonce ale nevíme, jaký předmět k tomu použil. Oficiální zdroje ho však uvádí jako tvůrce prvního Vitálu, takže tato starobylá černá magie je tedy známa už od starověkého Řecka. Byť dodnes neznáme přesný postup, jak toho docílit. Jediné podrobnosti, které známe, jsou, že je k vytvoření Vitálu potřeba spáchat vraždu, která rozpoltí duši a její úlomek je pak potřebné pomocí zaklínadla uzavřít do připraveného předmětu.
Na internetu najdeme hned několik teorií, které naznačují, že by součástí procesu mohl být třeba kanibalismus. Jak přesně přenos části duše do předmětu probíhá, se ale zřejmě nikdy nedozvíme a možná, že to radši ani nechceme vědět? V Herpově případě máme však bohužel celkově jen tu informaci, že Vitál stvořil. Na rozdíl od Voldemorta, ale nemáme nejmenší tušení, jaký předmět si k tomu vybral. Co ale můžeme s jistotou říct je, že vytvořil pouze jeden takový předmět. A na základě dalších informací můžeme říct, že je pravděpodobné, že se to stejně jako na tomu Redlovi projevilo na Herpově vzhledu. Žluté oči, podobné baziliškovým, se kterými je zobrazován, nabyl údajně právě po vytvoření Vitálu. Dodnes se však vedou spory, jestli Herpo zemřel, nebo jestli náhodou nebloudí v podobě stínu řeckými končinami až dodnes. Někteří tvrdí, že jeho vitál byl zničen právě jím stvořeným baziliškem, jeho jedem. Přeci jen Herpo jako vynálezce obou výplodů černé magie nemusel tušit, že jsou v takovém vzájemném vztahu, že jeden dokáže zničit toho druhého, a tak k tomu mohlo dojít i nedopatřením. Jiní tvrdí, že Herpův vitál přetrval po skonu jeho fyzické schránky a že jeho stín bloudí po světě. No a třetí skupina se domnívá, že byla jeho duše zničena kompletně. Jestli ale rovněž dospěl do takzvaného limba, ve kterém skončilo to, co zbylo z Voldemorta, Harry to na vlastní oči spatřil v jeho návštěvě na nádraží King's Cross po zásahu klitbou Avada Kedavra, to nevíme. Která z těchto verzí je pravdivá, se nejspíš nikdy nedozvíme a můžeme o tom jenom spekulovat společně dole v komentářích. Mě nicméně velmi fascinuje ta úvaha, že by Herpo jako autor prvního vitálu stále byl někde tady na světě a nikdy se ho jeho nepřátelé, nebo ti, co se ho báli, nedokázali zbavit úplně a teoreticky by se mohl vrátit. Pokud jeho vitál stále existuje, je možné, že leží někde na dně moře, byl ukryt, ochráněn, případně mohl být Herpovi ukraden, později ukryt a očarován nějakým dalším mocným řeckým čarodějem, který ho ale nedokázal zničit, protože šlo o úplně novou magii a prostě si s ní nedokázal poradit? Na druhou stranu vzhledem k tomu, jak rozmanité bylo starověké Řecko a jak mocní mohli být tehdejší kouzelníci, je možné, že některý z nich ovládal třeba magii zložáru či podobně mocného kouzla, které by dokázalo vitál zlikvidovat. Přeci jen, když si srovnáme antiku třeba se středověkem, víme, že lidé ve starověku na tom byli paradoxně ve spoustě věcí lépe a to samé samozřejmě mohlo platit i kolem čarodějů a jejich schopností. To už jsou ale příliš velké spekulace a nebudu je dál rozvádět. Je ale vlastně škoda, že to je všechno, co už bych vám dál mohl nabízet, protože to, co jsme si o Herpovi Prohnilém dneska řekli, je všechno, co se o něm můžeme někde na internetu dočíst. Já doufám, že se vám dnešní díl Potrovy hodinky líbil a pokud ano, byl bych moc rád za like a odběr. Pokud znáte třeba nějakou další doprovodnou informaci k tomuto kouzelníkovi nebo obecně k problematice vitálů, můžete to napsat dolů do komentáře a těším se na věcnou diskuzi. Ode mě už to dnes bude všechno, já se s vámi loučím a doufám, že se opět setkáme u nějakého dalšího videa na kanále Cage Dragon.